Když jsme se s Pavlem viděli naposledy, tak jsem říkal, Pavle, Bůh teď dělá takové zvláštní věci v mém životě. Zrovna v tom období to bylo, že Duch Svatý ke mně promluvil a řekl mi, že vítězství je ve smrti. A já jsem pak viděl smrt úplně všude v Biblii a samozřejmě vzkříšení je s tím spojený. A v té době jsem toho byl plný, ale pak přišla taková trochu změna. Byl jsem v Telči, měl jsem takový čas, kdy jsem byl sám s Bohem pár dní a v té době mi Bůh dal na srdce, abych studoval nový zákon, hlavně evangelia, co se týká uzdravení. Takže jsem začal jsem o těch věcech to a pán mi ukazoval nějaké věci, dneska se na to podíváme. Já jsem byl z toho tak nadšený a říkám, pane, já se těším, až už to budu kázat a myslel jsem na naší církev v Brně a Duch Svatý ke mi jasně promluvil a řekl, ne, nejdřív to budeš kázat v Pardubicích. Takže když jsme se viděli s Pavlem, tak jsem mu říkal, Pavle, mám pro vás slovo a ještě nebylo jasný, jestli budeme na ulici nebo tady, ale myslím, že to byla dobrá volba, protože dneska prší hodně, takže tady jsme pod krásným deštníkem. Takže vzal jsem si tenhle mikrofon, minule nefungoval, doufám, že bude fungovat. Modlím se za to, aby fungoval, protože dneska budu potřebovat obě ruce k tomu kázání. Takže pojďme do toho. Nebeský Otče, my tě chválíme, my tě vyvyšujeme, děkujeme ti za Pána Ježíše. Ježíši, my ti děkujeme, že jsi odešel ze slávy a dobrovolně jsi přišel tady na zem. Vyprázdnil jsi sám sebe, Pane, a skrze poslušnost se stal dokonalým a skrze poslušnost jsi šel na kříž a zemřel jsi za nás a stal jsi z mrtvých, Pane. My ti děkujeme, že teď, právě teď sedíš po pravici Otce v nebi a přimlouváš se za nás. Ti děkujeme za tvoji službu přímluvy, Pane. Děkujeme ti, že nejsme sami. I kdyby nás otec i matka opustili, ty nás k sobě přivineš, Hospodine. My ti děkujeme, že ty jsi dobrý a dokonalý táta. Dáváme ti naše životy, Pane, dáváme ti naše těžkosti, podáváme se pod tvoji mocnou ruku a s vděčností, Pane, ti odevzdáváme všechny naše starosti, protože víme, že ty jsi dobrý. A já ti děkuju, Pane, že ty máš moc obrátit každou špatnou věc pro svoji slávu. Díky tobě, Pane. A já ti děkuju, jak už jsme se modlili na začátku, že ty jsi stejný včera, dnes i na věky a že i dnes na tomhle místě zjevíš svoji slávu. Amen. Amen. Kdo jste znovu zrození a naplnění duchem, prosím, modlete se v duchu, a když budu kázat, protože tohle je boží dílo, tohle není moje dílo. A já vám nechci předat jenom nějaké intelektuální věci, ale boží slovo, které je živé a mocné. Takže, když mluvíme o tomhle tématu uzdravení, tak jsem narazil na nějaké místa v písmu a kdo máte sebou Bibli, tak se pojďme podívat do Marka 6. kapitoly. Tohle kázání jsem nazval Cíp jeho roucha. A ne tajemství moci Pána Ježíše. Takže Marek 6. kapitola a od 53. verše čteme. Když se přepravili, přijeli do genezarecké země a přistáli. Jakmile vystoupili z lodi, lidé ho hned poznali a oběhli celý ten kraj a začali na nosítkách přinášet nemocné tam, kde slyšeli, že je. Mluví se o Pánu Ježíši. Jenom pro ten kontext, nemáme čas číst celý kontext, ale Ježíš byl poslaný otcem do genezarecké země a když tam přijeli, tak tam byl ten muž, který byl posedlý, nic s ním nemohli udělat, když byl svázaný řetězí, tak ty řetězí rozlámal, bydlel v hrobech, byl se kamenem a byl prostě posedlý.
A když Ježíš přišel na to místo, tak ten muž běžel k němu, ti démoni se demonstrovali a prosili ho, jestli je může vyhnat do prasa. Tam se páslo stádo 2000 prasat. Nedovedu si to úplně představit. Když si to představuju, tak si říkám, to je šílený. A Ježíš jim dovolil, aby vyšli z toho muže, který byl vysvobozený, a ti démoni šli do těch prasat a vrhli se ze srázu do moře tam, teda do toho Galilejského jezera. A asi utonuli teda. A o tom muži je pak napsáno, že lidé přišli a že ho viděli, že je úplně zdravý, že je úplně při smyslech. A ten muž ho prosil, jestli může jít s Ježíšem a následovat. Ježíš mu řekl ne, vrať se do svého domu a řekl, co Bůh nebo co Pán pro tebe udělal. Takže tenhle ten muž, který ho všichni znali, který ho se báli, který o něm věděli, to je ten šílenec, s kterým si nevíme rady, byl najednou úplně normální, při smyslech, a po celém tom kraji kázal a svědčil o tom, co Ježíš pro něho udělal. Takže když Ježíš se vrátil na to místo, tak se stalo tohle. Jakmile vystoupili z lodí, lidi ho poznali a první věc, kterou udělali, začali objíždět všechny známí, všechny nemocný, aby je přinesli k Ježíši. Takže oběhli celý ten kraj a začali na nosítkách přinášet nemocné tam, kde slyšeli, že je. Znamená, to byli těžce nemocní lidé. Pokud je museli nosit, ti lidé nemohli ani chodit. A teď poslouchejte, co se dělo. A kamkoliv přišel, mluví se o Ježíši, do vesnic, do měst nebo na venkov, lidé pokládali nemocné na tržištích. Prosili ho, aby se mohli dotknout alespoň cípu jeho roucha. A teď, a kdokoliv se ho dotkl, byl uzdraven. Byla tam obrovská víra, obrovské očekávání a písmo říká, že lidi ho prosili. Ježíši, prosím tě, můžeme se dotknout cípu tvého roucha? A kdokoliv se dotkl toho cípu jeho roucha, písmo říká, byl uzdraven. Když se podíváme do Lukáše, do 8. kapitoly, tohle je velmi známý příběh, kdo jste věřící, tak z toho slyšeli určitě mnohokrát. Když se Ježíš vracel z té genezarecké země, tak vystoupil a šli a... Tak kde to máme? Lukáš, 8. kapitola. Tady Ježíš uzdravil toho, píše se o tom, jak uzdravil toho nemocného. A potom čteme od 40. verše. Když se Ježíš vrátil, to znamená, když přijeli lodí zpátky z toho Genezaretu, tak je napsáno, že ho přivítal zástup lidí a všichni ho čekali. Přišel za ním Jairus, který měl nemocnou dceru. A oni říkali, padl k jeho nohám a prosil ho, jestli by mohl vejít do jeho domu, protože měl jedinou dceru, která měla 12 let a umírala. A když šel, je napsáno, když šel, tak ho tiskli davy. Byli tam davy lidí kolem něho. A pak je ten příběh o té ženě s krvotokem. Byla tam žena, která měla 12 let krvotok, krvácení. Je napsáno o ní, že vynaložila všechny peníze na lékaře, ale nic si to nepomohlo. Dokonce je napsáno, že to bylo ještě horší. Tahle žena ve skutečnosti byla izolovaná, protože pokud jste v Izraeli měli tuhle nemoc, tak jste museli bydlet za městem, abyste nenakazili někoho jiného.
pokud jste šli do města, nebo pokud jste šli mezi lidi, museli jste křičet. Ona musela křičet, nečistá, jsem nečistá, aby lidé mohli, když byli prostě v povzdáli, aby mohli prostě se jí vyhnout. Tenhle život žila a bylo to pro ní něco hroznýho. A teď o ní čteme, 43. a 44. verš v Lukáši v 8. kapitole. A jedna žena, která už 12 let trpěla krvácením a vynaložila všechno své živobytí na lékaře a žádný nemohl uzdravit, přistoupila ze zadu k Ježíši, dotkla se cípu jeho roucha a její krvácení hned přestalo. Hned byla uzdravena po tom, co se dotkla cípu jeho roucha. Ježíš se otáčí a říká, kdo se mě dotkl? Učedníci říkají parafráze, co blbneš, jako všichni se tady dotýkají všech, jako tady je dáv, všichni se na sebe tlačí. A Ježíš říká, ne, někdo se mě dotkl jiným způsobem, někdo se mě dotkl vírou. Kdo se mě dotkl? Teď si začal rozhlížet a ta žena viděla, hele, mám vážný problém. Já jsem nečistá, nemám tady co dělat, ale něco se stalo. Takže ona vzala všechnu odvahu a řekla, to jsem já. Já jsem se dotkla cípu tvýho roucha a jsem uzdravena. A Ježíš jí neřekl, já jsem tě uzdravil. Ale Ježíš řekl, tvoje víra tě uzdravila. Jdi v pokoji. A já jsem tohle kázání nazval cíp jeho roucha. A já jsem nikdy nad tím nepřemýšlel, ale když jsem znovu četl tyhle verše, tak jsem si říkal, proč se ti lidi chtěli dotknout cípu jeho roucha? Co to znamenalo? Jaký to mělo význam? Co to byl ten cíp jeho roucha? Jak to roucho vypadalo? Nebo v čem bylo to tajemství jeho moci? Protože je zřejmý, že písmo říká, že kdo se dotkl toho cípu, byl uzdravený. Říkal jsem si, čem je tajemství té moci. Pojďme se podívat, takže jsem to začal studovat a hodně mě to povzbudilo, takže vás povzbudím tím stejným povzbuzením. Pojďme se podívat do Numery, do 15. kapitoly, to je 4. Mojžíšova kniha ve Starém zákoně. Numery 15, 34. až 37. až 39. verš. Hospodin řekl Mojžíšovi, promluv k synům Izraele a řekni jim, aby si po všechna pokolení dělali na okrajích roucha třásně a dávali na okrajové třásně modrou šňůrku. Budete mít třásně, takže když je uvidíte, vzpomenete si na všechny Hospodinovy příkazy a budete je plnit a nebudete zkoumavě následovat své srdce a své oči, za nimiž byste chodili smilnit. Takže to si budete připomínat a plnit všechny mé, tak to si budete připomínat a plnit všechny mé příkazy a budete svatí svému Bohu. 40. verš. Tohle je zajímavý příběh po tom, co Bůh poslal Izraelce těch 12 zvědů, aby šli prozkoumat zaslíbenou zemi, kde to byl jejich cíl, kde šli jako izraelský národ. Bůh je vysvobodil z Egypta, z otroctví a oni, Bůh měl pro ně zemi. A předtím, než vešli do té země, tak tam poslali těch 12 zvědů. Víte, co se stalo? Těch 10 říkali, jo, to je krásná země, ale jsou tam obrové, blá, blá, prostě to nezvládneme udělat. Jenom Káleb a Jozue, kteří tam byli, tak nakonec vešli, protože věřili Bohu. A potom, co vlastně byli neposluční, Bůh vlastně řekl, kvůli tomu, že jste mi nevěřili, tak teď 40 let budete chodit tady po poušti, až zemřete a až ta nová generace potom vstoupí do nové země. A Bůh udělal jednu zásadní věc, že jim dal tohle nový přikázání. Řekl jim, že si mají udělat na cípu svého roucha, že si mají udělat třásně. To byl ten cíp. A ty třásně měly mít
pět uzlů. Pět uzlů a takhle nějak to vypadá. Pět uzlů a tady byly čtyři mezery. Ty čtyři mezery znamenaly čtyři písmena. JHVH, což je Boží jméno. A v hebrejštině každé písmeno a každá věc má obrovskou symboliku. Nevím přesně jak, byli bychom tady dlouho, ale když spočítáte dohromady všechny tyhle ty pětkrát čtyři a všechny tyhle ty čísla, tak to dohromady dává číslo 316. A číslo 316 jsou všechna Boží zaslíbení. Takže Bůh jim říká, tohle budete nosit na znamení toho, že máte plnit všechna Boží přikázání. Nejdřív to Židé měli na různém oblečení, ale pak si z toho udělali vlastně takovou věc, kterou vám teď ukážu. A nejprve to měli na šatech, ty třásně, a pak z toho udělali takzvaný talit. Tomuhle se říká talit a vlastně to znamená v překladu modlitební šál. Modlitební šál. Možná, kdo jste byli v Izraeli, tak jste to určitě viděli. Že jo? Ano, ty to máš taky doma. Židé nosí takhle modlitební šál. Když se Židé modlí, tak vcházejí do modlitební komůrky a jejich modlitební komůrka vypadá takhle. Takže kdekoliv jsou, můžou vejít do modlitební komůrky a modlit se. Když se modlí v modlitební komůrce, tak vnímají, že jsou pod mocí Božího slova. Tohle znázorňuje autoritu Božího slova. Jsem pod autoritou Boha a pod autoritou jeho slova. Já jsem ten, který žiju v poslušnosti a chci poslouchat všech 613 přikázání, které Bůh mi dal. Že tohle znázorňuje 613 Božích přikázání. Nezapomenu na žádné z nich. A modlím se skrze ně, modlím se, aby Bůh mi dal sílu žít podle jeho slova, abych byl jako on. Je to modlitba, která je založena na písmu. A cíl je žít poslušně vůči Bohu. Když se lidé dotýkali cípu jeho roucha a byli uzdraveni, když se ta žena s krvotokem dotkla cípu jeho roucha, tak se dotkla tohodle. Dotkla se cípu jeho modlitebního šálu. Ježíš měl na sobě modlitební šál. Modlitebnímu šálu se říkalo talit a tohle je cicit. Tohle je přikázání, tohle je, jakoby, jak to Židé vyřešili. Tohle pro ně, pro Židy, znamenalo víc než jenom nějakou tradicí, ale tohle pro ně byl vlastně stánek. V té době, když tohle přikázání dostali, tak víte, jak oni žili. Bůh, Boží přítomnost byla ve stánku úmluvy. Ale to bylo malé místo, kde oni se nemohli všichni vystřídat, nemohli všichni být v té Boží přítomnosti. Ale všichni viděli ten oblak. Buď ohně, anebo oblak kouře, který je vedl. A vždycky, když se vznesl, tak oni zbalili ten stánek a následovali Boha, kam je vedl. A když se zase utábořili, kdybyste se podívali nahoře z dronu na to, jak žili, tak oni byli rozmístěné ty kmeny. Tady byl stánek a oni byli rozmístěni takhle. Což znamenalo kříž. A oni všichni nemohli do stánku, ale Bůh jim dal jako stánek tohle.
Takže všichni, když se modlili, byli otočeni směrem ke stánku a modlili se k Bohu. Všichni byli ve stánku. Když se modlíš, my když se modlíme, Ježíš nám učinil tu cestu novou a živou. A on nás zve do své přítomnosti. On rozlomil tu oponu a my můžeme přicházet do jeho svatyně svatých. Haleluja. Takže Bůh jim dal každému stánek, dal jim každému modlitební komůrku. Ten modlitební šál znamená, nebo talit, jak chcete, je to znamení autority. Jsem pod autoritou Božího slova. Jsem pod autoritou Boha nejvyššího. Tady tohle nahoře, co vidíte, tomu říkají čelenka, je to Boží slovo, a je to znamení toho, že jsme korunovaní Boží slávou. Všichni Židé věří tomu, že když jsou pod tímhle stánkem, když se modlí, tak je to místo, kde ďábel nemá přístup. Je to místo, kde získáš od Boha jeho slovo a když vyjdeš z toho stánku, tak můžeš prohlásit stejně jako Ježíš. Je psáno. Takhle Mojžíš a všichni boží mužové ve starém zákoně vcházeli a vycházeli. Když se Mojžíš modlí a říká, nauč mě vcházet a vycházet, tak se modlí za tohle. Bože, když se modlím, dej mi svoje slovo. Abych, když vyjdu, abych mohl říct, je psáno. Takhle Ježíš zvítězil nad ďáblem. Když vezmeme modlitební šál, vezmeme ho tímhle s tím způsobem, tady je teda oheň, to jsem dostal z konference Morisa Serula, myslím, mi to někdo přivezl, ale normálně tam není to žlutý, je to bílý. Bílý a modrý. A když bychom doprostřed přimalovali židovskou hvězdu, tak máme vlajku Izraele. Vlajka Izraele vlastně je vlastně modlitebním šálem. Při svátku bar mitzva, což je, když chlapec se stává mužem, je to v jeho 12 letech, tak každý chlapec, ale i dívka, dostane tenhle modlitební šál. Ne ten, oni mají, trochu to vypadá jinak, ale dostávají modlitební šál a otcové tancují společně s chlapci pod talitem, pod modlitebním šálem a věří, že ďábel tam nemá přístup. Radujou se. Tohle učí své děti. Když se modlíš se Boží slovo, ďábel nemá přístup do tvýho života. Haleluja. Pojďme se podívat do Žalmu 91. Znáte Žalm 91? První a druhý verš. Ten, kdo přebývá v úkrytu nejvyššího, přečká noc ve stínu všemohoucího. Říkám o Hospodinu, je mé útočiště, má tvrze můj Bůh, v něho doufám. Kdo přebývá v úkrytu nejvyššího. Tohle je úkryt nejvyššího. Pavel se modlil tady na začátku, že jsme pod jeho křídly. Tohle jsou Boží křídla. My jsme pod jeho ochranou, pod jeho úkrytem. A potom čteme od 9. verše. Protože jsi, Hospodine, mé útočiště, protože jsi nejvyššího učinil svým příbytkem, stánek, nestane se ti nic zlého. Rána se k tvému stanu nepřiblíží, neboť svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě střežili na všech tvých cestách. Na rukou tě ponesou, aby tvá noha neklopítla o kámen. Budeš šlapat po lvu i po zmí, pošlapeš mladého lva i draka. Protože ke mně přilnul, vytrhnu ho
uvedu ho do bezpečí, protože známe jméno. Bude ke mně volat a já mu odpovím. Budu s ním v soužení, vytrhnu ho a obdařím ho slávou. Nasytím ho vysokým věkem a dám mu spatřit svou spásu. Protože jsi Hospodina mé útočiště, protože jsi Nejvyššího učinil svým příbytkem. Proto tě bude chránit. Dá ti dlouhý život, dá ti schopnost šlapat po hadech štírech, dá ti dlouhý věk a dá ti spatřit svoji spásu. Má to i ten prorocký rozměr. Tohle není v Biblii, ale když jsem se za to modlil a přemýšlel jsem nad tím, rozsuzujte, mám za to, že mi to Pán ukázal, ale tohle je něco, co je mezi řádky. V Lukáši ve 4. kapitole, když Ježíš byl naplněn Duchem Svatým, Duch Svatý ho vedl kam? Na poušť. Tam se postil, když přišlo pokušení, Ježíš řekl, je psáno. To slovo získal pod modlitebním talitem. A pak přišel, a když přišel zpátky, přišel v moci Ducha Svatého, začal kázat a oni ho kázal zajímavou věc v Lukáši potom, já nevím, od 21. verše, a nebudeme to číst celý, Ježíš jim říká, amen, říkám vám, že žádný prorok není ve své vlasti vítaný. A pak říká, za dnu Eliášových bylo spoustu vdov, ale Bůh pomohl jenom té pohance. A pak říká, za proroka Elizea bylo mnoho malomocných, ale Bůh uzdravil jenom Námana syrského, což byl znova pohan. Židé byli naštvaní, protože oni měli za to, že Hospodin, Nejvyšší Bůh, patří jenom jim a je pro ně. Ale Ježíš je tady vyvádí z omylu. A oni, jejich reakce byla, povstali, vyhnali ho ven z města a odvedli ho až na okraj hory, na níž bylo jejich město postaveno, aby ho zhodili dolů. Chtěli Ježíše zabít a zhodit ho ze skály. A další verš říká, on ale prošel jejich středem a šel dál. Není to tam napsaný, a rozsuzujte, ale já mám za to, že Ježíš prošel jejich středem takhle. Pod ochranou Nejvyššího. Ti, co se dotýkali cípu Ježíšova roucha, modlitebního šálu, i ta žena s krvotokem, byli uzdraveni, ale nebyli uzdraveni jenom kvůli moci Ježíše. Já jsem měl za to, že byli uzdraveni proto, že Ježíš se modlil, postil a prostě vycházela z něho moc. Že to bylo jakoby automaticky. A kdokoliv se dotkl, tak ta moc ho uzdravila. Ale já mám za to, že to nebylo takhle, protože Ježíš vlastně říká té ženě, když se ho dotkla, a Ježíš se ptal, kdo se mě dotkl, tak ona měla strach, že jo? Pak říkala teda, já jsem to byla. A Ježíš jí neříká, moje moc tě uzdravila, jdi v pokoji. Ježíš jí říká, tvoje víra tě uzdravila, jdi v pokoji. Čemu věřila? Samozřejmě věřila, že když se dotkne cípu Ježíšova roucha, že bude uzdravena. Ale co to znamenalo? Pojďme se podívat do Malachiáše, to je poslední kniha ve Starém zákoně. Haleluja. A teď podle toho, jaký máte překlad, buď je to Malachiáš 4. kapitola, 2. verš, alebo Malachiáš 3. kapitola, pokud máte jenom 3. kapitolu, 20. verš. Jo, podle toho, jaký máte překlad.
Nevím proč, ale některé překlady to rozdělujou. Mají ještě čtvrtou kapitolu, tak jenom, aby jsme našli ten správný verš. Takže Malachiáš 3. kapitola 20. verš, nebo Malachiáš 4. kapitola 2. verš, pokud tam máte 4. kapitolu. A je tam napsáno. Avšak vám, kdo se bojíte mého jména, vzejde slunce spravedlnosti a na jeho paprscích bude uzdravení. Vyjdete a budete poskakovat jako vykrmené tele, nebo jako vykrmená telata. V originále přímo je tam napsáno, že tohle je, tenhle verš Židé vnímá jako mesiášský verš. Každý verš, který mluví o mesiáši, o tom, že přijde mesiáš, jejich zachránce, tak jsou nazývány jako mesiášský verše. Tohle je jeden z mesiášských veršů. A je tady napsáno, když přijde mesiáš, na jeho paprscích nebo na jeho křídlech ponese uzdravení. Žena s krvotokem a všichni lidé, kteří se dotýkali cípu jeho roucha, věřili přesně v tohle zaslíbení. Věřili a čekali, přijde mesiáš a na jeho křídlech, na jeho paprscích ponese uzdravení. A oni věřili, Ježíš je ten mesiáš. On nese to uzdravení. Kdokoliv se dotkne cípu jeho roucha, bude uzdravený. Ne proto, že si to vymysleli, ne jenom proto, že z něho vycházela uzdravující moc, ale proto, že věřili v Boží zaslíbení. A na základě Božího slova, na základě toho, co Bůh řekl, jednali a přijali svoje uzdravení. Haleluja. Boží moc je uvolněná skrze víru v konkrétní Boží slovo, v konkrétní Boží zaslíbení. Rabíni, farizeové, zákonníci, učedníci, všichni Židé, tehdy i teď, nosí talit. Někdy to řeší tím, že oni vlastně předepsaný nebo přikázání je vlastně jenom tohle, takže někdy je uvidíte s tímhle talitem a někdy je uvidíte, že má jenom pod oblečením takovou vestičku, která na konci má tyhle ty cicit, tomu říkají, tyhle ty třásně. Cíp roucha. Slavo Bohu. A nosili to tehdy a nosí to i teď. A v podstatě je a bylo to znamení, které odlišovalo od všech ostatních národů, které uctívali jiné bohy a neměli Boží slovo. Takže oni jsou pod Božím slovem. Když jakýkoliv Žid zemře, tak ho my oblíkáme lidi do černého, ale všichni Židé, kteří když zemřou, tak je oblečou do bílého, jsou oblečeni do bílého a do rakve jim dají jejich modlitební šál. A na znamení, nevím, co to přesně znamená, ale je tam jedno takové znamení, že jeden z těch čtyřech rohů ustřihnou. A dají mu tam ten modlitební šál. Pamatujete si na to, když král Saul pronásledoval Davida, honil ho, chtěl ho zabít, a jednou se stalo, že Bůh vydal Saule do Davidových rukou. On ho našel v jeskyni, přiblížil se k němu a měl možnost ho zabít. Ale nezabil ho, dal mu milost a je napsáno, že odřízl cíp jeho roucha. Četli jste ten příběh? Pokud ne, tak je napsaný v 1. Samuelově 24. kapitole. V 5. verši je napsáno, že David odřízl cíp jeho roucha. Tím řekl, seš mrtvej. Ale nezabil ho, protože potom říká, že toho litoval. Je tam napsáno, že litoval a řekl, a oni, všichni ti jeho vojáci řekli, proč ho nezabil, Bůh ti ho přece vydal do tvých rukou. A on řekl, odejdi to ode mě, abych vztahoval ruku na Hospodinova pomazaného. Takže on ctil Boží autoritu až do téhle míry. A Saul pak na něho volá a říká, ty jsi lepší než já,
Ty jsi spravedlivější než já, ty jsi měl možnost mi zabít a ty jsi zachoval můj život. Ale tohle, že uřízl ten cíp jeho roucha, vlastně bylo znamení toho, že je mrtvý. V Biblii tenhle ten cíp vidíme, různí biblisté říkají různé věci, ale každopádně má se za to, že když byl, kdo to byl, Petr? Kdo viděl ty nečistý zvířata? Petr, ano, říkám to správně. Tak v originále prý je napsaný, že ta plachta, kterou mu Bůh ukázal, kde byly všechny ty nečisté zvířata, a říká mu Bůh, be a yes, tak to byla tahle plachta. Je tam slovo talit. Taky jedno místo, ale to nevím, to se neví přesně, ale někteří biblisté mají za to, když Ježíš uzdravil tu dívku, nebo ji vzkřísil z mrtvých, jmenovala se Tabita, a je tam se to ani nepřikládá, tam je to napsáno talitakum, jako děvenko vstaň. Ale biblisté říkají, že v té aramejštině, že to nemohlo být jméno té dívky, protože to, co tam v Biblii máme napsané, tak je napsané, tak je vlastně jakoby správný překlad je zralá ženo nebo něco v tom smyslu. Ale to byla malá dívka, takže tam není Tabita, jakože její jméno, ale snad je tam dívko, která ležíš pod talitem, pod modlitebním šálem, vstáni. Že oni snad tam ležela, byla přikrytá tím modlitebním šálem a Ježíš říká, dívko, která ležíš pod modlitebním šálem, vstaň. Ale to je jedno, nevíme to přesně. Ježíš kritizuje farizeje a říká v Matouši 23:5, říká, že si prodlužujou ty třásně, že se ukazujou na rozích a modlí se dlouho a napomíná je, že nejde o ten zevnějšek, ale že jde o postoj našeho srdce. Že jde o víru v Boží slovo, protože tohle reprezentuje, že jsme pod zákonem, že jsme pod jeho zaslíbením a pod jeho přikázáním. A teď si přečtěme, tohle jsou poslední verše, které s váma chci sdílet, Matouš 6. kapitolu. A pak se budeme modlit za jednu důležitou věc a budeme se modlit i za uzdravení. A dneska se můžete dotknout cípu jeho roucha. Matouš 6. kapitola od 5. verše. Znova známe verše, ale přečteme si je. Matouš 6. kapitola od 5. verše. Když se modlíš, nebuď jako pokrytci. Ty totiž při modlitbě rádi postávají v synagogách, na nárožích ulic, aby se ukazovali lidem. Amen, říkám vám, že už mají svoji odplatu. Ale ty, když se modlíš, vejdi do svého pokojíku. Ty, když se modlíš, vejdi do svého pokojíku. To je přesně, co Ježíš říká, to je přesně, čemu Židé rozuměli. Oni neměli žádný pokoje, komůrky. Tohle byl jejich modlitební pokojík. Když se modlíš, vejdi do svého modlitebního pokojíku. Každý měl svůj. A když zavřeš dveře, když se oddělíš od světa, modli se ke svému otci, který je ve skrytu, a tvůj otec, který je ve skrytu, ti odplatí zjevně. Když se tedy modlíte, neříkejte prázdná slova jako pohané, ti si totiž myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jim tedy podobní, protože váš otec ví, co potřebujete, ještě předtím, než ho prosíte. Proto se modlete takto. Otče náš, jen si na nebesích. Posvěť se tvoje jméno. Přijď tvoje království. Ať se stane tvoje vůle jako v nebi, tak i na zemi. Dej nám dnes náš každodenní chleb. Odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale vysvoboď nás od zlého, neboť tvé království i moc i sláva na věky. Odpustíte-li totiž lidem jejich prohřešky, odpustí váš nebeský otec i vám.
Ale jestliže lidem neodpustíte jejich prohřešky, pak ani váš otec neodpustí vaše prohřešky vám. Tohle je jiný kázání, ale náš Bůh je Bohem smlouvy. A než vstoupíme do smluvního vztahu s ním, než vstoupíme do jeho komůrky, než vstoupíme do jeho stánku, potřebujeme si dát do pořádku vztahy. Ježíš to tady říká, odpusťte, musíme si odpustit navzájem. Jinak ta naše modlitba nemá žádný účinek. Ale to je na jiný kázání. Důležitý je, že máme vcházet do modlitebního pokojíku, komůrky a máme zavřít za tímhle světem dveře a být s naším nebeským otcem. Slyšel jsem nádherný příběh o matce Johna Wesleyho. Slyšeli jste jméno John Wesley, zakladatel metodistického hnutí, který přinesl obrovské probuzení a do dneška metodistická církev vlastně pokračuje v tom. A prosím? Sláva Bohu. A jeho maminka Wesleye se starala, a teď nevím, jestli to řeknu správně, tuším o 13 dětí, že měla 13 dětí. A někdo se jí jednou zeptal a řekl jí, jak jste to mohla přežít? My máme 4. A s boží pomocí zvládáme. Já si nedovedu představit 13 dětí. Ona se starala o 13 dětí. A když se někdo zeptal, jak to mohla přežít, tak ona vydala svědectví a řekla, během dne mám 1 až 2 hodiny, kdy udělám tohle, nevím, jestli měla tenhle, ale dala si pře sebe plachtu, schovala se, aby byla jenom s Bohem. A říkala, děti ví, že v té chvíli to pro ně je znamení. Musíte nechat maminku na pokoji a musí být absolutní klid. Jinak bude zle. Že děcka věděli a ona říkala, tahle 1 až 2 hodiny, kterou jsem měla s Bohem v klidu, ta mi pomohla přežít. A tohle je, co pomůže přežít tobě i mně. Bez toho nepřežijeme. Takže chci zakončit tímhle. Klíč k manifestaci Boží moci ve tvém životě je čas strávený v komůrce s nebeským Otcem. Prosím tě, nemusíš si kupovat tohle. Jestli chceš, můžeš na Amazonu, to stojí $20. Můžeš si to koupit. A je to fajn, já jsem to jednou zkusil se modlit pod tím, ale to není přikázání pro nás. Co je ale důležité, mít tenhle čas. Myslím, že pro Židy je to hrozně praktické, protože oni prostě udělají tohle kdekoliv a ví, že tam ďábel nemůže, ví, že jsou s Otcem a ví, že jsou v modlitební komůrce. Ví, že jsou pod autoritou Božího slova. Má to spoustu výhod. My můžeme udělat to stejný. Pro nás je důležitý, aby jsme hledali ve svém životě kdykoliv a kdekoliv chvíli, kdy zavřeme své oči, kdy se odstřihneme od světa a napojíme se na našeho nebeského Otce. A Ježíš říká, že Otec ví, co potřebujeme, nemusíme říkat moc slov. Někdy stačí jenom udělat tohle a nemusíš nic říkat. Vnímáš jeho přítomnost, čekáš na jeho slovo, čekáš na jeho vedení, na jeho moudrost. A Ježíš říká, Otec, který vidí ve skrytě, ti odplatí zjevně. A já v tom vidím tenhle biblický princip, že míra času a kvality, kterou strávíš s Otcem ve skrytě, určí míru manifestace Boží moci a slávy zjevně. Pavle, slyšel jsi to? Míra času a kvality, kterou strávíš s Bohem, s Otcem ve skrytě, určí míru
a moc manifestace Boží slávy a moci zjevně. A tohle neobejdeš. Tenhle princip platí pro každého z nás. To je jeden klíč. A druhý klíč k tomu, aby byla zjevena Boží moc v našem životě, je cicit. To je cí proucha. A je to modlitba pod autoritou. Je to modlitba Božího slova. Pod autoritou Božího slova. Když se modlíme, nejúčinnější je se modlit podle Boží vůle. A podle Boží vůle se modlíš, když se modlíš podle Božího slova. Víra v Boží slovo uvolňuje Boží moc. Když se modlíme, je tohle nejdůležitější. Aby jsme se vždycky dostali na místo, kdy se modlíme v souladu s Božím slovem. Samozřejmě můžeme před Bohem vylívat naše srdce, dávat mu problémy a všechny tyhle věci, ale když se sjednotíme s Božím slovem, když vyznáváme jeho slovo, když se modlíme jeho vůli, když mluvíme Boží slovo k horám, k nemocem, tehdy se uvolní Boží moc. Amen. Takže mám pro vás povzbuzení, pro vás, kteří jste tady a kteří mě posloucháte, kde jste? Tam nebo tam? Všude. Vy jste všude. Chci nás povzbudit, aby jsme budovali tohle ve svém životě. Ježíš říká, když se modlíš. To znamená, že předpokládá, že to děláš a že to děláš pravidelně. A vždycky jsou tři skupiny lidí. Je jedna skupina lidí, kteří to nedělají, tak tě chci povzbudit, vybuduj před Bohem tenhle oltář. Měj pravidelně čas ve svém životě, kdy ten čas budeš dávat jenom Bohu. Místo, kde budeš mít klid a kde budeš sám s ním. Dej mu prosím ten nejlepší čas. Pokud to neděláš, udělej to prosím. Když Bůh zničil zemi potopou, zachránil jenom Noého s jeho rodinou. Když Noé vystoupil z archy, znova to tam není napsaný, ale víte, jak to muselo vypadat? To byla katastrofa, to bylo něco příšerného, co museli vidět. Všude mrtvá těla lidí, zvířat. Smrad destrukce. První věc, co Noé udělal, postavil Bohu oltář a uctíval ho. Věděl, že Bůh má dobrou budoucnost. Ať si v jakékoliv situaci, ať se děje cokoliv ve tvém životě, každý ráno nejdřív uctívej Boha a vzívej ho, postav mu oltář ve svém životě. Volám tě k tomu. Pokud to nemáš, začni to. Pokud jsi to dělal a přestal jsi to dělat a okolnosti ti to ukradly, tak to obnov. Obnov to, prosím. Mluvil jsem o tom i v Praze dneska dopoledne a řekl jsem to takto. Je to smutný, ale mezi křesťany je dneska je mnoho modlářství. A teď, když řeknu slovo modlářství, tak většinou si představíme, že křesťani si koupili někde na dovolený v nějaké exotické zemi nebo v Norsku nějakého trola, že se k němu klaní. Tohle nemáme na mysli. Ale Boží slovo označuje za modlářství všechno, co máme před Bohem. Takže jestli ráno vstaneš a první věc, kterou uděláš, je, že se díváš na sociální sítě, nebo začneš přemýšlet o svých problémech, nebo začneš dělat cokoliv jiného, tak ta věc, která je před Ježíšem, které dáváš hlavní pozornost, je tvojí modlou. A dokonce to může být řešení problému. Tím neříkám, že nemáme řešit problémy, ale já jsem byl jednou tak hluboce v těch problémech, až jsem se dostával skoro na okraj deprese a tak jsem přemýšlel nad tím, že mě Bůh napomenul. A řekl mi,
Já jsem tě nepovolal, aby si uctíval problémy, ale aby si uctíval mě, aby si sloužil mně, jedinému Bohu. Aby se skláněl mně, ne aby se skláněl těm problémům. A mě to vysvobodilo a já jsem řekl, Bože, odpust mi. Ten problém je velký a stal se mojí modlou. Ale já tě dávám na první místo a tebe se rozhoduju uctívat. A jenom tehdy může přijít řešení těch problémů. Jenom tehdy nás Bůh může vést po své cestě. Takže my spoutáváme toho ducha modlářství nad křesťany v téhle zemi. Ve jménu Ježíše Krista. A pak je tady duch čarodějnictví. A to je těžká jamka. A nikdy bychom to možná tak neřekli. Ale Boží slovo jasně říká, že vzdor je jako čarování. Je to neposlušnost. A Bůh nám přikazuje, hledej mě a hledej mě celým srdcem. A David říká, Bože, tohle si připomínám každý den, že mi rozkazuješ, hledej mou tvář, proto tvoji tvář hledám. Pokud to neděláme, jsme ve spouře. A pro Boha je vzpoura jako čarování. Takže, Pane, my stojíme proti tomu duchu čarodějnictví v církvi ve jménu Ježíše Krista. Takže pokud nemáš oltář s Bohem, vybuduj ho a začni ho uctívat každý den. Pokud jsi přestal, obnov ho. A pokud jsi člověk, který stojí v zodpovědnosti před Bohem, jestli ti Bůh dá nějakou službu, nebo seš pod delegovanou autoritou a máš na starosti nějaký lidi, nebo i praktickou službu, chci tě povzbudit, aby si rozšířil ten oltář. Aby si rozšířil ten čas, který trávíš s Bohem. Protože naše služba vychází z jeho moci. Tohle je ochrana, aby jsme nevyhořeli. Tohle je podmínka pro to, aby jsme sloužili v Boží moci, ne z vlastní síly. A říkal jsem to v Praze a řeknu to i tady. Já jsem teď v situaci, když se podívám na povolání naší církve, tak je někde tady. A já vím, že můj vztah s Bohem je někde tady. A to se pravidelně modlím, pravidelně Boha hledám, pravidelně se postím, ale vím, že to tak je. Je to pro mě výzva. A prosím, modlete se za mě a já se modlím, aby Bůh mi dal milost, abych mohl vejít do těch věcí, do kterých On chce, abych vešel. A já to říkám s upřímností, že tam ještě nejsem. Aby to nevyznělo to moje kázání, že já jsem nějaký dokonalý boss a teď vám tady říkám, že žijete špatně. Ale všichni se potřebujeme někam vztahovat. Protože Bůh má vždycky víc pro nás. A jestli chceme vidět probuzení v tomhle národě, jestli chceme vidět spasený naše rodiny, jestli chceme vidět znamení, divy a zázraky, narodí se to jedině na modlitbě. Haleluja. Pane, my tě chválíme. A děkujeme ti, že jsi dobrý Bůh. Děkujeme ti za tvoji moc, Pane. A děkujeme ti, že tvoje slovo říká, že jsi stejný včera, dnes i na věky. A my ti děkujeme, že stejně jako ti lidé, kteří se tehdy dotkli cípu tvého roucha a byli uzdraveni, protože věřili, že ty jsi Mesiáš. A že na svých křídlech, na svých paprscích neseš uzdravení. Byli uzdraveni. Stejně tak dnes, Pane, každý, kdo věří, že ty jsi visel na kříži nejenom za naše hříchy, ale i aby si nás uzdravil z našich nemocí. Může být dnes uzdravený. A my tě prosíme, Pane, aby si dnes zjevil svoji slávu. Haleluja. Pane, já se modlím za každého jednoho z nás, Pane. Prosím tě za tu výzvu, za to volání, Pane. Já tě prosím, abych to nebyl já, ale aby ty si volal skrze mě právě teď, Pane. Já volám na místě Kristově, smíř se s Bohem. Volám na místě Kristově, postav mu znovu svůj oltář. Dej ho na první místo ve svém životě. Zavři se do své komůrky. Hledej ho ve skrytě. A on ti odplatí zjevně. Já volám církev v tomhle národě.
volám každého jednoho, který se nazývá tvým jménem. Abys pro něho byl nejenom spasitelem, nejenom pomocníkem, rádcem, ale pánem. Já se modlím za novou radost v poslušnosti tobě, Pane. Pomož nám, aby jsme tě hledali z celého srdce. Raboshiki masanda, reboboshika basanda. O, my spoutáváme ducha modlářství v církvi ve jménu Ježíše Krista. My ničíme každý oltář. Reboba sanda, rabachadia. Ať je to cokoliv, Pane, my tebe dáváme na první místo v našich životech, Pane. My znovu tebe činíme naším pánem. Ježíši, ty jsi pánem našeho času. A my se rozhodujeme, že ti chceme dát ten nejlepší čas, který máme. Rybaba sakia.